a hokejové finále Česko-Švýcarsko sledovala celá země. Lidé se sešli na náměstí snad v každém velkém městě. Plno bylo ale také v hospodách a sportbarech, kde společně s fanoušky fandili i naši reportéři. Českým hokejistům se fandilo i v této zlínské hospodě. V polovině zápasu hrají Češi se Švýcarskem nerozhodně 0-0. Ondro, kolik to dnes skončí? Dneska vyhráme 2-0. První gól dává Špaček a poslední červenka. Zápas je super, je to nahoru dolů. Mám pocit, že máme ze hry trošku víc my, ale taky mám pocit, že jsme se na Švédy vystříleli z munice, ale to přijde, ono to přijde. Pasta dá gól a rozhodně vyhrajem, to je bez debaty. Dneska do Zlína přijel fandit Čechům i Gérard Depardieu, jak to dneska vidíte? Messi Boku, Cessi vyhrají, fandit Čechům. Co říkal? Nerozuměl jsem mu. Tady se fandí, vy tady děláte pizzu, jak to vidíte ten zápas? Tak určitě Češi vyhrajou, ale kdo neskáče, není Čech a navíc pokud dneska vyhrajem, tak všechno platím já. Také v Plzni se fandilo v hospodách a sportbarech, které byly beznadějně zaplněné do posledního místečka. Co tomu říkáte? Nádherný zápas, myslím si, že chvilka o tomu slabší, ale ve finále jsme mistři. Kluci zatím šli a dotáhli to. Všechna čest a klobouk dolů. Věřil jsem hrozně, čekal jsem v tom. Fakt jsem za to hrozně rád, že jsme mistři. Úžasný, vůbec jsme to nečekali, ale jsou nejlepší. Jak budete slavit? Jdeme toho slavit do města. Hodně. Já jsem tomu věřil už od první minuty. Tam to bylo prostě jasný, to bylo daný. Přesně, jo. Ale samozřejmě jsem tomu věřil od té minuty, kdy Pastr nějak tam krásně vyčistil bránu a pak to bylo jasný. Krása. Češi jsou mistři světa, slavili to staří, mladí, úplně všichni, slavil to Kuba Kokoška, slavil to Tomáš Vzorek, slavili jsme to my na Staroměstském náměstí. Pánové, jak jste si to užili, ty si to přirovnával k Nagánu. Říkal jsi, že je skvělé, že i ti mladší, mladí mají teď svoje Nagano. Říkala jsem, že mě byly 3 roky, takže já jsem si to extrémně užila. Já si myslím, že je to hrozně důležité i z hlediska budoucnosti českého fotbalu, hokeje, tedy, protože vím, co se dělo po Nagánu. Kolik lidí najednou začalo ten hokej milovat ještě více, že vyrostla nová generace prostě kluků, kteří chtěli být jako ti hrdinové z Nagana, a přesně tohle doufám, že by mohlo mít ten účinek vlastně i u těch malých kluků, kteří to sledovali a teď prostě mají ty nové hrdiny, kterým se budou chtít jako připodobnit a půjdou v jejich stopách, a takhle by to mohlo. Je pravda, že ty zlaté medaile a ty oslavy, které vidíme dnes, a myslím si, že celou noc jsme je vydali. Mimochodem, můžeme si ukázat i nějaká videa. Já jsem, když jsem ráno stávala okolo 3 hodiny, tak jsem tam viděla třeba video Davida Pastrňáka na Instagram, které bylo staré asi 50 minut a tam hokejisté si nalívali pivo do toho poháru a pili teda pivo z toho poháru, hecovali se tam. Myslím si, že bojím, ty že oslavy budou neuvěřitelné. Protože to není úplně důstojné, ale opravdu se oslavovalo. Já když jsem jel ráno do práce zhruba ve 4 hodiny přes magistrálu, tak jsem viděl průvod několika lidí, jak jdou s roztaženou českou vlajkou, evidentně z posledního tažení z nějakého nočního klubu. Já jsem měl do práce a ještě tam seděli lidé v dresech, jo, takže jako prostě jelo se až do rána. Co si budeme povídat, české vlajky na náměstích vydáme poslední době prakticky spíš jenom při demonstracích, třeba protivládních, nebo jsme viděli covidových demonstrací. Zemědělské. Ale teď bez ohledu na politickou orientaci, politickou příslušnost, preference, i včera na to v Staroměstském
Hradeckém náměstí to bylo znát. Všichni spolu prostě. Ale to je vlastně i to, co jsem říkal, že vlastně i v té hale tam byli členové koalice i opozice a všichni fandili, prostě všichni chtěli stejný výsledek. Poprvé v životě se koalice a opozice shodla na tom, co chtějí. Tak konečně. Já bych řekl, že to finále... zařadit na jako mimořádný bod v poslanecké sněmovně. Třeba by se konečně nehádali. To finále za mě tam bylo několik takových momentů, které budeme pamatovat si dlouho. No. A nemyslím jenom ty góly, já osobně jsem tam měl oblíbenou chvíli, kdy Ondřej Beránek vlastně v té své obětavosti, aby zachytil puk a nespadl na střídačku a tak mohl se pokračovat ve hře, tak dokonce skočil omylem na švýcarskou střídačku a hnedka oficiální Instagram národního týmu vlastně přišel s tímto příspěvkem. Takové to klasické internetové memečko, jak prostě chlapík se otáčí za jinou ženou a jeho přítelkyně mu to dost vyčítavě takovým pohledem vytýká a teď právě ta přítelkyně je střídačka česká, Ondřej Beránek je pán a hezká slečna, která ho zaujala, je střídačka švýcarska. To si myslím, že je... No, já nevím, jestli jsi to viděl, jak Ondřej potom skákal zpět na led, tak ten jeden Švýcar ho chytl za dres a nechtěl opustit. Ho chtěl pozdržet. Takže. No, možná chtěl mít taky tak dobré hráče, jak máme my i na nicméně. Už tam máme připravené i to video z metra, o kterém jsem mluvil, takže i na to bych se podíval, protože to jako taky demonstruje vlastně, jak to fanoušci slavili doslova všude i při cestě zpátky. Ano, je pravda, že metro bylo posílené, že se jezdilo a tady déle. Můžeme vidět, jak opravdu celá ta souprava poskakuje, vibruje. Říká tam, to muselo být neskutečné, no. To je uvěřitelné. Zpívalo, skandovalo. Ale ty oslavy budou, Tome, je to tak, že jo, dnes pokračovat. Na a v kolik hodin to bude? 17 hodin, budeme tam i my samozřejmě, takže nabídneme obrázky o tamtud, ale hlavně je to prostě taková symbolika, protože právě na Staroměstském náměstí vítali fanoušci i právě hrdiny Nagána. Takže teď si tam užijou oslavu s těmi novými hrdiny, s tou novou generací hrdinů, takže to bude, říkám, taková symbolika a bude to krásné. A tam budou k vidění jak medaile, tak ten pohár, všechno to tam přinesou. Doufejme, že všechno přežilo a že to tam donesou, ano. Tam se to včera krásně mísilo na Staroměstském náměstí, jsme vlastně ještě neřekli ve vysílání, že fanoušci Sparty slavili na Letné titul, na Letenské pláně, byla velká party. Kameramani se radují ve studiu, ano, to vidím v pozadí za Tomášem Zorkem a potom scházeli z Letné ještě v dresech Sparty. Ale nemuseli, protože i na Letné se promítal hokej, ne? No, ale spousta jich přišla. Já jsem potkával jako desítky Spartanů, kteří evidentně prostě z fotbalu a z té party, kde byl i reper Kalin a tak dál, přecházeli z Letné možná pěšky procházkou prostě dolů na Staromák. Takže možná nevěděli, ale i tam se promítal hokej, pokud vím. Je to tak, je to tak, včera to bylo opravdu jako sportovní den na pražské Letné, kde se ty dvě velké sportovní akce prolnuly a ještě fanzóna. Nicméně je důležité říct hlavně to, co se bude dít dnes, a to je nejenom, že se ze všech různých úhlů naši kolegové tady ve vysílání CNN Prima News budou tomu mimořádnému historickému úspěchu věnovat. Nabídneme komentáře odborníků, sportovců, expertů. Podíváme se, jak se slaví přímo ve vašem městě, u vás doma, jak jste slavili, jak slavíte dnes. A samozřejmě, jak říkal Tomáš Vzorek, budeme i na tom Staroměstském náměstí. Možná se tam i s některými z vás uvidíme v 17 hodin. Myslím si, že to bude velké. Bude to každopádně velké. Ještě uvidíme, jestli budu mít prostor, ale pak už asi čas najdu, tak určitě ano, jako včera. To si teda najdeš, protože čeští hokejisté jsou mistři světa. Ano, kdybyste náhodou nevěděli. Děkujeme za pozornost. Nový den tady bude i zítra Fit 55. Krásný den. Děkujeme, budeme tu ve stejné sestavě, moc se těšíme. Hezké ráno.